Jak se říká, o mrtvých jen dobře. Ale kuriozní případ dvou slečen, který nastreamovali svoji vlastní autonehodu, by měl být fakt výstražným případem pro všechny nevybouřený řidiče, kteří při jízdě nedávají pozor. Na začátek je asi dobrý si říct, že nehoda by se pravděpodobně vůbec neudála, kdyby nejeli vysokou rychlostí. Vyjíždím z mostu. Teď vyjíždíme z mostu. Takže nám 8.02. Tak nám někdo počítejte, v kolik budeme v Teplicích, protože ona má Herbího. A ten normálně jsem jela sem z mostu, do mostu 180. Já myslela, že jí vyskočím, má mě při jízdě. A jedu, hele, policajti asi. Policajti? No máme taky nevím, na to jedu 120. Jedeme 120. Fakt? Během chvilky se to vydává. Během chvilky, vidíte to, ale je blázen. Hele, posral nás tak, to je kolik jedeš? Ty pičo! Otázka je, proč vlastně lidi vůbec jezdí vysokou rychlostí. Koupíš si nový auto, je rychlý, chceš využít, co umí, chceš trošku zafréřit a pak někam spěcháš. U toho spěchání bych to někdy občas pochopil, protože třeba řidiči, kteří mají něco v čase jako dovíst, je to občas těžký, takže nervy pracují, ale jezdit z vysoké rychlosti jenom kvůli tomu, abyste se vytáhli na streamu, jak dokážete vytunit svoje rychlé auto, mi přijde opravdu smutný, nebezpečný a tady v tomhle případě se ukázalo, že to skutečně nebezpečný je. Pro ty, kteří nejste úplně v obraze, mluvíme tady o autonehodě, která se stala kousek od mostu, kde dvě mladé holčiny vlastně streamovaly. A na streamu se odehrála celá ta autonehoda, i včetně toho, co se dělo potom. Celkem děsivý video, děsivý. Ale na druhou stranu velmi detailně ukazuje, jak moc lehce člověk dokáže ztratit kontrolu nad autem, i když to vůbec nečeká. Teď je kolik jedeš? Ty pičo! Celý ten záznam z toho streamu ukazuje přesně ty špatné věci, co se tam odehrály a proč se celá ta autonehoda stala. Na začátku vidíte holky, které prostě jedou, nudějí se, tak streamujou. Vyspala jsem se se všema, se kterýma zbývala a proč bych to jen dělala, bič. Hej, to se červená kurva. Jsem sklipu beránka, nenejsem jeho milenka. Nejhorší věc na rychlé jízdě je to, že plno mladých řidičů si stále neuvědomuje, jak moc jinak citlivěji reaguje auto při každém detailu, když jede rychle, na rozdíl od toho, když jede pomalu. Když cuknete s autem s volantem při 40, tak se vám pravděpodobně nemůže vůbec nic stát. Když cuknete s autem ve 200, tak jste ve smyku v podstatě instantně. Další věc je, že při vysoké rychlosti se věci dějou daleko rychleji, to znamená, že vlastně člověk musí daleko víc dávat pozor na všechny věci, daleko víc sledovat okolí okolo sebe, což tady přesně se nedělo. Ty, už mi někdo volá. Už... Hej, ty vole! Přímej přenos! Maminka, ne babička. Babička. Ona jí volá babička. Tak to si zasmějem. No babi, já jsem v plostě. Babi. Holky po celou dobu toho řízení vlastně vůbec nedávaly pozor. Věci, co dělali, byly docela strašný. Bylo šokující vidět řidičku, která jednou rukou telefonuje. To znamená, že psychicky se soustředí na to, že telefonuje s babičkou. Na to, že jí streamuje kamera, protože tam občas kouká a chce tam vypadat dobře. To je další věc, že jo? Na to, aby vypadala dobře v té kameře, aby se nějak nestrapnila. A ještě v jednom momentu tam druhou rukou drží, pití a pije. To je opravdu jako, to je recept na nehodu. Na tom asi 5 sekund opravdu nedrží volant vůbec v ruce, což já strašně nemám ráda, když lidi dělají, protože nikdy nevíte, kdy vám tam skočí srnka, cokoliv se stane, prostě nikdy to nemůžete předvídat. Další věc, to, že holky jedou, říkají, že se nudějí, jestli se s nima někdo nechce sejít, dát nějaký srazík, najednou tam kolem nich jedou kluci, tak na ně mávají, volají, chtějí tam streamovat, takže se tam jako za nima otáčejí, mávají tam na ně dozadu. Prostě to není řízení, který by bylo zodpovědný. Nekoukej na to, chlapa. Čekaj! Čau! Už máme nápadníka, superbu, ale nic moc. Jo, natočíme ho, počkej. Já ho nestihla na červeno. Stojí. Hele, my vám ho natočíme, jo? Hej, nebavíme. Nebavíme. Čau! Hej, tak nějaký sraz dáme, ne, hoši?
Řidič si musí uvědomit, že řídí, veze různý lidi v autě, má zodpovědnost i za jejich životy a nemůže se soustředit na různé věci kolem jako ostatní spolujezdci v autě. A na druhou stranu spolujezdec si zase musí uvědomit to, že řidič prostě řídí a že by ho neměl něčím rozptylovat. Třeba podívej, já tě točím, nebo něco takového, jsou prostě věci, které zbytečně rozptylují člověka, zvlášť si. Tímhle videem rozhodně nechceme říct, že by třeba Johanka byla nejlepší řidička na světě a já byl nejlepší spolujezdec, jo. Ale snažíme se vyjádřit to, že maximální povolená rychlost má svůj důvod, jsou důvody, proč je na určitých místech různá, a že je hrozně velký rozdíl v tom, když se třeba vybouráte v 90 km vodně a v tom, když se vybouráte ve 200. To je právě často rozdíl mezi životem a smrtí. Ta další věc, co je na téhle události šílená, je, že tohle je, pokud se teda nemýlím, první případ, kdy někdo takhle detailně streamoval svoji smrt a stalo se to v České republice. A to tak nějak poukazuje na to, jak uchylní jsme jako Češi v tom streamování, protože dneska se streamuje skoro všechno, každý druhý člověk chce být youtuberem. A protože nevíme, co zajímavého tam točit, tak třeba tady natáčí, že porušují zákony, že jedou vysokou rychlostí a že má fáru, který to dokáže vytáhnout na 180 rychlý jízdě. Chtěla se zákazy, jsem zákazy, ale neřeším zákazy. Happy jeď! Go, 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 go! Nečekám, by mě chytnou policajt, já se tady jezdím jako plážu, plážu. Ale nejsou stupky, ale jsme v mostě, nejde nás nikdo nezná. Ale třicítky, jsem do Olympie. Jezdíme tady, ty vole, zákaz, nezákaz, jedno sběrka, nejde sběrka. Benga, to ti pičo. Já jsem nikdy takhle sledovaná nebyla, maximálně na primě, vole. Hele, tak když já si takhle, ty pičo červená. Ona, hele, ona má herbího, jo, takovýho brouka, znáte to. A ukážeme vám, jak pojedeme 180. Ty vole, 180 má někde blázer, holka. Už jenom, když se nad tím zamyslíte, že nějaký mladý člověk tohle streamuje na internet, aby se na to koukali děti, který budou mít v budoucnosti řidičák a vlastně už si do hlavy říkají, jo, a taky budu jezdit hustě, taky budu porušovat zákon, budu jezdit rychleji, nebudu stavět na červený. Prostě naprostá krásná ukázka toho přesně, co nedělat za volantem. To je prostě tak, že vlastně 100 lidí udělalo to, že streamovalo tohle, to, jak jedou rychle, až se to jednou posede. Přesně tak. Vlastně holky ukázaly tímhletím streamem, co nedělat tím nejmorbidnějším způsobem a přesně jaký to má následky. Spoustu lidí dneska bere auto jako děsně frajerskou věc, když máš svůj první auto, chceš ukázat, jaký to má koule. Já bych tu asi shrnul auto nehodu, kterou jsem zažil já, když jsem za mladé s kamarádem na chatu a právě mladý kluk, co měl čerstvý řidičák, se nám chtěl ukázat, jak to umí. Auto měl naplněný prostě věcma, takže jakmile jsme to vyložili, tak nám chtěl ukázat, co to vytáhne za rychlost a skončili jsme velmi špatně. A měli jsme velký štěstí, že jsme to přežili, už jsem tady nemusel být. Proto jsem na to řízení dost choulostivý a myslím si, že auto by mělo sloužit jako prostředek, který ti dostane z bodu A do bodu B a tečka. A pokud si člověk chce zazávodit, tak ať si najde nějakou závodní trasu, tam jsou proto speciální auta, který víc vydrží, když se nabourá a tedy. A zároveň člověk neohrozí nikoho dalšího na silnici. Protože tahle nehoda, která byla v tom streamu, mohla skončit taky ještě mnohem hůř, kdyby to ty holky napálily ještě do dalšího jedoucího auta, který by v tom bylo už naprosto nevinně. Víte, kolik jedeš? Ty pičo! Hej, hej, holky, holky, holky! Brouku, telefon! Telefon! Jo, dejchá, i ta druhá. Je tady zaklíněná u volantu. Ležte. Bude to v pořádku, sanitka už jede. Ležte v pořádku, sanitka už jede. Sanitka už jede, nehýbejte se, prosím. Prosím. Bolí, bolí, nehýbejte, prosím, za hlavou. Samozřejmě se jedná o velmi smutnou událost, která zasáhla rozhodně hodně lidí a i my s Aikem bychom chtěli vyjádřit upřímnou soustrast všem blízkým a kamarádům. Doufám, že se z toho hodně lidí aspoň ponaučí a uvědomí si, že bezpečnost při řízení skutečně může zachránit život. Protože podle mě nic na světě nespěchá tolik, aby kvůli tomu člověk musel riskovat svůj vlastní život. Mějte se pěkně a sdílejte tuhle myšlenku dál, aby podobných případů ubývalo. Tam má díru v krku. Tady to z mojej strany má, jako by tady díru. Ne. Tam
může vylíst nebo nemůže? To nejde vytáhnout, tam už nechá nebo to. Ale vy můžete vylézt nebo ne? Co bolí?